V minulém videu jsme se bavili o editační vzdálenosti, tedy nejmenším počtu editací, které musíme provést, abychom se dostali z jednoho slova na druhé slovo. Ukázali jsme si, že to velice úzce souvisí s takzvaným nejlepším zarovnáním, to znamená, jak ty dva řetězce můžeme pod sebe zarovnat, aby když sečteme vzdálenosti znaků, které budou pod sebou, tak aby nám to dalo ten nejmenší součet a ten nejmenší součet bude shodný s tou editační vzdáleností. Tak o tom jsme se bavili v minulém videu. A teďka si ukážeme, jak tohleto optimální zarovnání, nebo jak tu editační vzdálenost spočítat. Chceme tady spočítat vzdálenost tady těch dvou řetězců, což jsou nějaké řetězce DNA. To L-ko značí, nebo označuje Levensteinovu vzdálenost, což je speciální případ té editační vzdálenosti, kde bereme v úvahu jako možné editace změnu jednoho písmenka na jiné, vypuštění písmenka a přidání písmenka, takže tam není tam transpozice. Podíváme se na to napřed trošku obecně, takže chceme vypočítat Levensteinovu vzdálenost nějakého slova x a označíme si jednotlivá písmena jako x1 až xn, že tady máme x1 je Ačko, x2 je Cčko a tak dál. A druhé slova je y1 až ym. No, to ono může mít jiný počet znaků. Tak chceme tady vypočítat tady tuto vzdálenost. Jak tedy může vypadat to optimální zarovnání? A začněme pěkně po pořádku od konce. Jak může vypadat na konci? Tak určitě tam nebudou pod sebou dvě mezery. To by totiž určitě nebylo nejlepší zarovnání, když pod sebou budeme dávat mezery, které nám přidávají nějakou penalizaci. Takže zbývají tři možnosti. Buď tam můžou být pod sebou znaky xn, ym, to znamená ty poslední znaky řetězců, nebo tam může být znak xn a pod ním mezera, a nebo může být mezera a pod ním znak ym. To jsou ty tři možnosti, které máme. A to, co je předtím, to my jako nevíme, ale to nějaký jednodušší problém. Je to zarovnání už nějakých kratších řetězců. Takže tohleto je ten modrý obdélník, je optimální zarovnání kratších řetězců, takže jsme to vlastně převedli na jednodušší problém. A my můžeme přesně teda říct, co to vlastně má být, nebo jaká bude hodnota tady toho zarovnání. To je Levensteinova vzdálenost dvou kratších řetězců. Tak v tomto případě řetězce x1 až xn-1 a řetězce y1 až ym-1. Takže v tomto případě by to bylo Levensteinova vzdálenost řetězce AC a AT a řetězce C a AC bez těch posledních písmen. A k tomu tedy musíme připočíst penalizaci za ty dva poslední znaky, které jsou pod sebou. Xn, ym. Což tedy v tom nejjednodušším případě může být jednička, pokud jsou různé, a nula, pokud jsou stejné. A podobně to můžeme vypočítat i v těch ostatních případech, jak by to vyšlo. Tady máme Levensteinovu vzdálenost v řetězce x1 až xn-1, takže tento první slovo je bez posledního písmene, a to druhé slovo je tam pořád ještě celé, že y1 až ym. A k tomu zase musíme připočíst penalizaci a tentokrát penalizaci za tu mezeru, co jsme tam vložili. Že to je nějaké g, což zase může být nejjednodušší případ jednička. No a podobně ten třetí případ, kdy tady máme Levensteinovu vzdálenost v řetězce x1 až xn, to je celé to slovo, a y1 až ym-1. A k tomu zase musíme připočíst to g. A protože nás zajímá optimální zarovnání, tak prostě vezmeme minimum z těchto tří možných hodnot nebo z tří možných případů, které můžou teda nastat. Podařilo se nám tedy problém rozložit na podproblémy a tyhle ty podproblémy můžeme se spočítat stejným způsobem. To znamená, podíváme se zase na ty tři možnosti, které existují a zase vypočteme z nich to minimum. A takhle postupujeme dál a dál a vzniká nám takovýhle stromeček, který bude mít listy, ty koncové situace, které už dále nerozkládáme, tak to budou ty, kde jeden z těch řetězců už bude prázdný a pak to zarovnání optimální je jasný, to prostě musíme to druhé slovo, které není prázdné, dorovnat mezerami a zaplatit tolika gčky, jak dlouhé je to druhé slovo prostě. Ale je tady jeden problém, a to ten stromeček, je hrozně, hrozně velký, on roste exponenciálně. Je to kvůli tomu, že spousta stavů se tam opakuje. Můžeme se na to podívat, třeba když jdeme zvolíme tu první možnost, tady tuhle, to znamená, se dostaneme do nebo chceme dál vypočítat podproblém, kde máme
Obě dvě ty slova bez posledního písmene. Tak do stejného podproblému se můžeme dostat, když zvolíme napřed třetí možnost a pak druhou možnost. Tak to se zase dostaneme do podproblému. Zase se dostaneme do podproblému, který odpovídá tomu, že máme z každého toho původního slova skoro to celé slovo až na to poslední písmeno. A takovýchhle stavů, prostě, které si jako vzájemně odpovídají, které odpovídají tomu stejnému podproblému, je tady spousta. A my je nechceme ale počítat znova a znova. To roste právě k tomu, nebo to vede k tomu exponenciálnímu růstu. Takže my si chceme nějakým způsobem zapamatovat. Ukážeme si jeden ze způsobů, jak toho dosáhnout, pomocí tabulky. Ty hodnoty si ukládáme do tabulky, kde každý políčko v té tabulce, řekněme políčko IJ, odpovídá Levensteinově vzdálenosti to slova, které bude tvořit prvních I písmen toho prvního slova a prvních J písmen toho druhého slova. Takže ta tabulka bude mít velikost n plus 1 krát n plus 1. Kvůli tomu, že musíme uvažovat i nulovou délku toho slova. Ukážeme si to na tohoto konkrétním příkladě. V této tabulce, tedy políčko na itém řádku a jétém sloupci, bude odpovídat Levensteinově vzdálenosti prvních i písmen toho prvního slova a prvních j písmen toho druhého slova. Takže každé políčko v této tabulce odpovídá Levensteinově vzdálenosti nějakého prefixu toho prvního a nějakého prefixu toho druhého slova. A kde pak najdeme odpověď na tu naši otázku, jaká je Levensteinova vzdálenost těch dvou řetězců? No v tom poličku, které bude úplně nejvíc dole a napravo, protože to odpovídá právě tomu té vzdálenosti úplně celého prvního slova a úplně celého druhého slova. Pojďme tedy začít vyplňovat tu tabulku. Nejjednodušší bude vyplnit první řádek a první sloupec. To totiž odpovídá tomu, že jedno z těch dvou slov je prázdné, takže to druhé slovo prostě musíme doplnit mezerami a bude nás to stát tedy tolik, kolik těch mezer musíme doplnit. Takže tady máme 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5 a podobně v prvním sloupci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vyplnění těch dalších políček bude už trošku složitější. Budeme k tomu využívat na rozklad na podproblémy, jak jsme si ho před chvíli ukázali. Takže třeba při vyplnění tohoto políčka musíme vzít minimum ze tří možností, které odpovídají tomu, že buď ty poslední dvě písmena, Ačko a Cčko, budou zarovnány pod sebe a musíme k tomu, ty dvě písmena jsou různá, takže tam bude ta penalizace za to a k tomu musíme připočíst Levensteinovu vzdálenosti těch kratších slov, což odpovídá tady tomuhle tomu políčku v tabulce. Druhá z možností byla, že nakonec dáme písmeno C a pod něj mezeru, to bude nějak penalizováno a k tomu musíme připočíst Levensteinovu vzdálenost o jedna kratšího slova, toho prvního o jedna kratšího a původního toho druhého slova. A ta třetí možnost zase odpovídá tady tomuhle tomu políčku. Z toho je také vidět, v jakém pořadí by bylo výhodné ty políčka vyplňovat. Když ty podproblémy, které uvažujeme, jsou vždycky nalevo, nahoře a po diagonále vlevo nahoře, tak je dobré, abychom už ty problémy měli spočítané. To nám umožní se úplně vyvarovat jakékoliv rekurze a prostě to spočítat pomocí dvou forcyklů. Takže v jednom forcyklu půjdeme po řádcích a v tom druhém, v tom vnitřním, můžeme postupovat po sloupcích. To o tom pořadí. Pojďme se podívat trochu blíže na to, co se stane v tom prvním políčku. Máme na výběr ze tří možností. Ta první odpovídá tomu, že pod sebe zarovnáme na konci Ačko a Cčko. Pak musíme teda připočíst tu penalizaci a k tomu přičteme Levensteinovu vzdálenost těch slov o jedna kratších, ale když máme slova, které mají délku jedna, vezmeme o jedna kratší, tak už nám zbydou prázdná slova, ty budu značit pomocí znaku epsilon. Jo a to je teda ty znaky A a C jsou různé, takže to máme 1 plus 0 a výsledná penalizace by byla 1. To je první možnost. Ty další dvě odpovídají tomu, že na konci bude jeden z těch dvou znaků a pod ní mezera. Takže buď máme, vždycky tam bude teda ta penalizace za to G, za tu mezeru, a k tomu Levensteinovu vzdálenost a buď teda, pokud na konci jsme k té mezeře dali Ačko, tak musíme vypočítat ještě vzdálenost prázdného slova a Cčka. A toto už zase máme v té tabulce, takže G je 1, k tomu připočítáme Levensteinovu vzdálenost slova C a Epsilon, to je, jak vidíme, 1 a dohromady máme 2. No a velice podobně můžeme vypočíst tu třetí možnost, kdy máme G plus Levensteinovu vzdálenost slova A a Epsilonu,
A to je teda 1 plus 1 dohromady 2. A teď nás zajímá ta nejlepší z těch možností. No a to je tady tadle. Pokud vás tohle spíš zmátlo, než by vám to pomohlo, tak se zkuste vrátit k těm podproblémům, jak jsme je rozebírali úplně na začátku, a zkuste si tu tabulku podle toho vyplnit sami. Tak si nejlíp uvědomíte, jak to celé funguje. Já tu tabulku tady rychle vyplním, abyste si to mohli zkontrolovat. Že tady máme jedničku, jak jsme už odvodili. Tady dál zase vybíráme pořád prostě minimum z těch tří okolních s přičtenou případnou penalizací. Akorát tady máme Ačko a Ačko, to jsou stejná písmena, takže pokud bychom šli s tím směrem, tak nám stačí vzít jedničku, k tomu přičítáme jako dvě nulovou penalizaci. Z tohohle směru máme 2 plus 1 je 3, z tohohle 1 plus 1 je 2 a vybíráme minimum a to je 1. Podobně postupujeme dál. Levensteinova vzdálenost zadaných dvou řetězců je tedy 2. Odpovídá tomu zarovnání AC a ATG, kde v tom prvním slově tedy nejsou žádné mezery a v tom druhém dáme mezeru na první písmeno. Dál už to pokračuje C a ACG, takže ta dvojka plyne z editace smazání tady tohohle Ačka a změny Tčka na Cčka tady. To jsou ty dvě operace. Mimochodem tady to optimální zarovnání se dá zpětně z té tabulky dovodit, když se prostě díváme na každé políčko, odkud jsme se tam museli dostat, nebo mohli dostat. Detaily tady toho už nechám na vás, jenom tak ještě trošku přiblížím, že můžeme vnímat ty cesty, které jdou směrem nahoru, jako smazání písmenka. Teď myslím, jako kdyby, že děláme editace z tohoto slova na tady toto. Tak když jdeme nahoru, tak to je, odpovídá jako kdyby editaci smazání písmenka. Když jdeme tímhletím směrem, tak to bude přidání písmenka a tady ten diagonální směr je náhrada písmenka. Na závěr bych rád zmínil, že ta metoda, kterou jsme použili, abychom nemuseli počítat jednu věc víckrát, protože si ty mezivýsledky ukládáme do tabulky a jdeme postupně od těch nejjednodušších podproblémů postupně k těm složitějším, se jmenuje dynamické programování a je to velmi užitečná a základní metoda přistupovat k problému, jak konstruovat algoritmy.